Všem sledujícím talk show Vítka Martince přejeme příjemnou zábavu. Smích a pozitivní přístup je v této době nedílnou součástí nás všech a i my chceme všem našim klientům vytvářet úsměv na tváři. Jsme realitní tým z Hradce Králové a jsme tu pro vás. První host je muž, napomím vám. Je to herec, improvizátor, komik, velmi populární, zejména teďka díky divadlu Mír, díky Třem tygrům, ale už i těm filmům, které v poslední době natočil. Tak ho prosím, si vítejte minimálně tak, jako jste po druhé tleskali mě. Robin Fero! Dobrý večer. Robine, začnu úplně tím, jako můžu říct, že jsi nepřijel autem? Ne, přijel jsem vlakem. Přijel jsi vlakem? Nerad teda jako řídíš nebo jezdíš sám? Ne, já neumím řídit. Jako respektive mám řidičák, ale jednou jsem si řekl, že bych nikdy na dálnici nechtěl potkat řidiče jako jsem já, tak jsem přestal řídit. Takže vlak je pohodlnější. No, no, no. Z Ostravy takový 3 hodinky pohodový? No, takové, máte to výluku. Jestli víte náhodou, kdyby vám to někdo neřekl, tak z Pardubic do Hradce je výluka. To jsem zjistil dneska, ale zvládl jsem to, přijel jsem, takže dobrý. Jsme rádi. Takže vy jste jel z Ostravy do Pardubic, z Pardubic sem? No tak tam není ten koridor, že jo? Tam nejede ten rychlík, takže jsem musel přestupovat, ale je to super. Co tím chcete říct, Robina, že nejsme úplně jako dopravní úzel, nebo jak to mám říct? Jakoby ne, no. Jakože nevím, jestli vás to nějak urazí, ale... Mě nás to samozřejmě urazilo, Kort, jestli ještě jako jsou lepší dopravní úzel Pardubice, že, který my tady jako máme rádi. No, no. Takhle, ono se to dá. Nás to neurazí, protože takhle, do Perníkova jsme vždycky, jo, ale do Královského města Hradce Králové jezdím vybrané vlaky, jako já. No pozor, takže proto jsem nic nejezdí ve zkratce. Já jsem fakt jako nechtěl urazit Hradec Králové tím, že jsem je přijel vlakem, ale prostě jsem to udělal. Ne, vůbec, hoďte to za hlavu. No ale mně se líbilo to, že jste přijel vlakem, to znamená, že jste se trošičku potom, že jste prošel. Jste tady poprvý? Nebo jsi tady poprvý? Jsem. Úplně, nikdy jsi tady ještě nevystupoval, nehrál. No takže jsi to trošičku prošel. Trošku, no. Takže si trošku nasál, dá se za takovou chvíli jako zjistit, jestli to... Já jsem nasál hlavně tady, jako v zákulisí jsem nasál. Jako Hradec máte super, ale tam, co mi nabídl týpek Čišník, tak to jsem byl radši. OK, takže jako lepší než architektura a duch města byl ten alkohol. Ale ne, samozřejmě máte pěkné město, ale jako na nasání atmosféry v Hradci Králové nestačí 20 minut chůze, že jo, takže... Se musím ještě přijet někdy. Výborně, budeme rádi. No, mám pocit, že ani s Třema tygrama jste tady nevystupovali. Myslím, že ne. S ničím, jako. Se nám vyhýbáte, jak sem nejezdí prostě ten vlak, tak jako dohradu. Tak jako my jedeme autem, ale vy máte malej sál, takže si to vyřešte s magistrátem, nebo ať vám udělá větší kulturák. Nebo... Takže na hovno vlaky, na hovno máme kulturák. Ne, to jsem neřekl. To jsou dezinformace, to jsem vůbec nevypustil z úst. Ty pracuješ v Blesku, nebo co to je? Já ne, ale možná to tam zítra bude. Aha. Fero zavrhnul Hradec. No, hledal jsem si, četl jsem si něco o tom tvém jméně. No. Protože to je takové jako netradiční, na to se tě ptají všude, to jsem si jako všimnul. Mm-hmm. Zjistil jsem, že jsi teda napůl Ital. Ano, tatínek je Ital. Tatínek je Ital. Mm-hmm. A tohle je vždycky zajímavé, jak se to vůbec jako stalo, nebo on tady předpokládám, že tady... Nebo, ne, jak se to stalo, že jsi ty Ital, ale to si umím představit no. S maminkou, jak se to stalo. Tak podobně jako u tebe, víš? Jo. Jako by nezměnilo ta cesta. Jo, je to po tisíce let stejné, ale no. Jak se tatínek dostal do Čech, nebo jak se objevil někde asi na Moravě, ne? Ty jsi tam z té strany. No, tak nějak maminka. Jako v 80. a 90. letech se v Itálii tvořinky takové skupinky kamarádů, kteří se rozhodli, že vycestují do zahraničí a začnou si vydělávat prachy a pak se vrátí do Itálie a postaví si ty baráky a udělají si ty rodiny. No a v jedné takové skupince byl právě můj tatínek. Cestoval jako do zahraničí, byl třeba na Filipínách a v Rusku a všude možně.
A potom přijel do České republiky, konkrétně do Zlínského kraje, oblast Drožnov pod Radhoštěm, Valašské Mezříčí a tak. Mm-hmm. A tam pracoval na stavbách, vydělával si ty peníze. Tenkrát se tady dobře platilo. A, nebo já nevím, jakože mi to říkal, tak to jenom tak jako říkám. A potkal tam právě moji maminku a pak se rozhodl, že se do té Itálie nevrátí a založil rodinu tady. No a ty máš sourozence, ne? Je vás víc? No, mám dva sourozence. Mám sestru, která se jmenuje Federika, což v českém překladu znamená Bedřiška, a pak bráchu Marka. Ten je starší o 4 roky. Ten je starší o 4 roky. No a tatínek, jak je na tom třeba s češtinou teďka? Tatínek se nikdy nenaučil pádovat, protože v italštině moc neexistují pády. A taky se jako první samozřejmě naučil sprostá slova. Takže jsem s ním zažil spoustu bizarních situací, kdy, jak samozřejmě je zná, ale nezná ten jejich kontext, tak místo toho, aby mi nadával do darebáku, když jsem udělal nějakou skopičinu, když mi bylo třeba 6, tak mi nadával do kurev. Což jsem si samozřejmě vzal k srdci a potom jsem to opakoval v první třídě na základce a tam mi jako vysvětlili, že to takhle nefunguje. No. Je to speciální oslovení. No, jako no, jakože paní učitelce se to nelíbilo, tak já jsem to jakoby poupravil lehce. Nedivím se, možná sociálka ne, tam trošku. Ne, vůbec. Sociálka vůbec ne, ale bylo to super. Pamatuju si na jednu historku, když jsme jeli na výlet a můj tatínek, kromě toho, že se naučil sprostá slova jako první, tak je vášnivý řidič, že jo, jako nutil mě do toho, ale moc se mu to nepovedlo, jak už jsem říkal, miloval Formuli 1. A do řízení si nenechal moc kecat. A pamatuju si, že když jsme jednou takhle jeli na výlet a proti nám jelo auto, které mělo, to musím i já uznat, jako opravdu možnost toho, aby, protože to byla jednosměrka, odkud jsme vyjížděli my, takže ono muselo couvnout, jako abychom mohli prostě projet. Uh-huh. A on to neudělal a ukázal fakáče. A to samozřejmě neměl tatínkovi dělat. A ten vystoupil, začal na něho křičet a já jsem na to byl zvyklý, protože tatínek samozřejmě, obecně skoro všichni Italové jsou velice výbušní, takže jsem prostě seděl v poklidu v zadní části auta a pak jsem si všiml, že v té zadní části auta toho protějšího auta sedí můj spolužák ze stejné třídy. Tak jsem se na něho díval, pozdravil jsem, jako zatímco můj tatínek řval, a na druhý den, když jsem přišel do školy, tak si všichni mý spolužáci mysleli, že jsem byt. Uhum. A že jako, že mě jako taťka mlátí a že tak strašně moc řve, tak to byla taky taková super epizodka, to jsem si taky užil na základce. Ale jako měl jsem super dětství, nemůžu říct, že ne. Prosím tě, ty máš vystudovanou Janáčkovou konzervatoř. No já ji právě nemám vystudovanou. Protože ty máš vystudovanou až potom, kdy jako... Já ji taky nemám. No to je blbý. No jasně, ale ne, takže... Ty máš teda nedostudovanou, ale na konzervatoři jste se potkali se Štěpánem, jo. Zubem. Tam to bylo úplně poprvé na těch přijímačkách? Ne, my jsme se potkali ještě dřív na jedné recitační soutěži, která se konala tuším v Trutnově, nebo kde to bylo. Trutnov je tady kousek. No. A tam jsem se právě účastnil a tam jsem ho začal nenávidět, protože on dostal první místo a já čestné uznání. Takže tam jsem si ho vyvolil jako svou nemézis a potom jsme se shodou okolností dostali na přijímačky a byli jsme ve stejném ročníku. Mm-hmm. No, na to jsem se chtěl právě ptát. Když si ho poprvé úplně potkal v těch přijímačkách a už jste se nějak víc dali jako do řeči, tak jako si jeho tatínek o tobě myslel, že jsi postižený a nebo Rom, tak co jsi úplně poprvé myslel o něm, když jste se potkali? Nebo že má, na tebe působil? Že je to trošku metrosexuál. Pamatujete si ještě jako na ten výraz metrosexuál, protože on jako v té době, když jsme teda splnili ty přijímačky, dodělali jsme je a potom jsme začali bydlet na intru, tak on dokázal třeba 3,5 hodiny sedět v koupelně a dělat si vlasy. Jo, jakože prostě on měl jako melír, myslím si, že se tomu tehda říkalo zimní přeliv nebo zimní slunce, nebo přeliv zimní slunce nebo něco takového. A v jednom kuse si to jako lakoval, a kdykoliv se mu to nějakým způsobem splihlo,
tak si to upravoval a to jsem já nedělal. A bylo to celkem blbý, když se chtěl ráno vyčurat před hodinou a úplně to nešlo. No. Takže... Štěpán Kozub měl melíry? Myslím, že jo. Myslím, že jako... Ty jsi se to neptal, kdy tady byl, ne? Byl, no. No, měl melír. No tak to mě ani nenapadlo, když on už ty vlasy skoro nemá, tak mě nenapadlo, že... No právě proto, že měl ten melír. A co se týče vaření, tak jsme si vařili každý sami. Jako buď prostě nám maminka navařila, my jsme si to jenom ohřáli, nebo prostě jsme nejedli a jedli jsme až na bufetu na konzervatoři. No Štěpán právě, proto jako se držím u tohleta, že Štěpán mi tady o tom vyprávěl spoustu historek o tobě. Fakt? Hmm. Tak když už je vykládal, tak je nemusím vykládat já, ne? Nemusíš, já jenom se bojím, nebo nevím, jestli mám nějaký jako z toho opakovat, protože... Jako byl, já pamatuju si na jednu historku, kdy jsem řekl Štěpovi, že si jdu koupit rohlíky. A vrátil jsem se až za 3 dny, to si jako... A neměl jsem ty rohlíky, no. Ale jako... A neměl jsem zase spoustu zážitků, takže na to si pamatuju. Rohlíky. Nějaká kalbička, předpokládám, do toho vlezla? Tak samozřejmě, no, tak ale to byla super kalbička. To byla hodně... Taková legendární. A jelikož byly zrovna jarní prázdniny, tak to bylo v pohodě. Kdyby si se vrátil druhý den, tak to pochopím, ale 3 dny? No, tak jako Ježišmarja. Ty jsi to nikdy, ale ty jsi nezažil strašně moc věcí. To musíš ještě stihnout před dětskem, nebo já nevím. Ty už bys mě do děcka směřoval. Jako. Ne. Ne, jakože před svým dítětem, až ty budeš mít dítě, tak předtím si musíš jako zkusit kalbu na 3 dny. To je strašně osvobozující pocit. Jo? Já, můj žaludek by tohle asi nedal. Ale dál. Zkušený alkoholik, rozumím. No. Protože já fakt, jak mám dost, tak zvracím. A pak... No to je právě jako jenom, ale... epizoda jako v té kalbě, rozumíš? Jo. Jako neříkám, že to se nestane, to se samozřejmě stane, ale místo toho, aby jsi řekl v tu chvíli jako mám dost, jdu domů, tak si řekneš, no je super, že mi je lépe, táhejte sem ty vodky. Jasně, vypumpujou mi žaludek až potom, jako až to skončí. A to se, ta, se nikomu nestalo. To je mladý organismus, to ještě zvládne. OK, no dobře. Ne, já napsal jsem si tady jako... Úplně jednu, nebo jednu z těch historek, to bylo to, jak jste odposlouchávali Štěpána při tom jeho prvním sexu s jeho budoucí ženou. To se stalo, no. On si z toho tak jako hrozně moc dělal legraci, že to jako bude blbý, až nám to nedalo. A jelikož jeden spolužák, který shodou okolností taky bydlel na tom privátu, byl technicky zručný, tak tam nainstaloval jedno mikrofonní zařízení a my jsme ho odposlouchávali, no. A pak jsme toho nechali, protože jsme si říkali, že je to blbý. Je to divný. Ale chvilku jsem jako slyšel jako takový ty věty, jako že mě to nejde rozbalit a jak se to nasazuje a podobné věci. A pak jsme si říkali, že je to ve finále fakt jako soukromá věc, tak jsme to vypnuli. Ale jste to jako přes mikrofon jste to někam nahrávali, ne? Jenom jste to poslouchali? Ne, on nás totiž poprosil o to, jestli by to poprvé se nemohlo stát v našem pokoji. Protože jo. My jsme ho měli jako uklizený na rozdíl od něho. Takže jsme mu připravili jako svíčky, vony tyčinky, aby to bylo prostě super a potom jsme tam ještě nachystali ten mikrofonek, no. Ale to trvalo fakt jako, že ten přímý akt jsme neslyšeli. My jsme slyšeli jenom tak jako 2 minutky a pak jsme si řekli, že je to pičovina, tak jsme to vypli. Ty většinou v těch vašich skečích hraješ ženu? No. Do toho tě pasoval kdo do téhle pozice? Nebo? Asi já sám. Chtěl jsem to slyšet, takže taková trošičku jako ne. Mě to je jako, já se omlouvám všem ženám, ale mě hrozně baví hrát ženský. Protože mi přijde, že jsem si je celkem dost pěkně napozoroval, aspoň ty archetypy některých ženských figur a hrozně mě baví je oživovat na jevišti. Dobře, ten plnovous není překážkou, předpokládám. Ten plnovous je výhodou právě. Jakože když Milena prostě má nějakého pořádného plnovousa. Právě, to je Maruna právě. Maruna. To není Milena je ta tyčinka sladká.
Ano, ano, ano. Máš s nima nějakou spolupráci? Nebo? S tou tyčinkou no. Nemám, ne. Strašně mi chutná, tak jsem to právě chtěl říct. To je dobře, že si to hodně, ono si to i točí, takže třeba... Jo, to je geniální, to jsem rád. Ale ty jako bys si spolupráci asi dělat nemohou, že ty nemáš ani Instagram snad, ne? Ne. Ty jsi úplně jako, co se týče sociálních sítí. Já mám Facebook. Facebook máš? Facebook mám, ale mě to hrozně nebaví, tak to prostě neprovozuji. A přijde mi blbý si platit jako 2000 korun měsíčně týpkovi, který se o to bude starat místo mě. To mi přijde jako takové, že to ti fanoušci, kterým se líbí třeba moje tvorba, úplně jako neočekávají, že bych je tím zrazoval, tak to radši nedělám vůbec. No dobře, no ale tak na ten Facebook ti zaspíšou, ne? To zase jako je hezký. Občas jo, ale ty si zase, vole, představuješ laviny fanoušků, to zase tak úplně není. Jako. Ty mi chceš říct, že ty nemáš laviny fanoušků? No. Nebo faninek? No. Tak jako dva, tři za měsíc, to je tak jako maximálně všechno. 2-3 za měsíc? No, já jsem jako v pohodě v tomhle tom. No v pohodě, to je jako lehký podprůměr, ne? 2-3, co? Ale to není moje jako priorita. Já vím, že ne, ale tak jako přeci jenom už to snad vnímáš, že jsi jako populárnější. Než to jo, tam jako samozřejmě, že jsem za to rád, ale jakoby, když jsi herec, tak tvojí prioritou není jako sláva. Tvojí prioritou je hrát, jako buď v divadle, nebo ve filmu, nebo v seriálech. Prostě jako vyvíjet svou tvorbu, nebo pracovat na sobě, aby si byl jako čím dál tím lepší a lepší, jako jo, když prostě ti jde o slávu, tak seš influencer, jako, nebo prostě člověk, který jako... Jako je Štěpán třeba. No právě, že ne, jako... Štěpán je taky influencer už, ne? No jo, ale jako to influencerství se vybudovalo na tom, že je prostě skvělej v tom, co dělá, jako rozumíš? A všiml si toho spoustu lidí. Já prostě jako nejsem jako takovej jako Štěpán, takže si mě všímá méně lidí, ale mě to prostě nějak nevadí, protože mám spoustu práce, která mě baví. OK, ale když teda půjdeme 2 roky dozadu, ve chvíli, kdy 3 Tygři začaly streamovat ty živý videa no. A jako začalo teda konečně okolo toho být jako humbuk, tak si to musel poznávat i na ulici, ne? Že najednou jako jo, to si říkali, to je ten to... Řek, nebo to je ten tmavý typ, nebo to je ten Ital. Oni se mě pletli často s Dominikem Ferim, jako to musím zjistit, to musím přiznat, že si mě často pletli. To si musím říct, že jako často si mě pletli s Dominikem Ferim a já jsem vždycky řekl, já jsem ještě nic neznásilnil. To nejsem já, ale no, ale jinak byli povětšinou hrozně hodní. Jo, chtěli se vyfotit asi, ne? Povětšinou, jo. Když jdeš ze supermarketu s 6 taškama, tak to bylo vždycky takový jako nepříjemný, ale dalo se to vydržet. No počkej, a takže a většinou asi taky ty hlášky, ne? Třeba z těch videí, co? To na tebe nekřičejí. No, někdy. Říkám, že je to nepříjemný, když jdeš prostě na náměstí, jako ze supermarketu a prostě z druhého konce náměstí na tebe zakřičí E, mami! Píče, to je on, hej, všichni, otevřte hlavy! To je takové jako nepříjemné, když říkám, máte těch 6 tašek, jako vyčuje vám z toho ten porek, ale pak se s tím jako, pak si řeknete dobré, tak a jdete dál. A tak to, pro ty diváky je to hezký, oni si řeknou, jako i Robin chodí nakupovat do Billy, jo? Prostě i Robin kupuje pórek, jako my, to je zase takový. Jako... A co bych pičo jiného dělal? No jasně, no, není to žádný nadčlověk, tak pro ně si třeba superhrdina. Rozumíš, když jsou to děti, tak tě jako mají jako takového prostě idola. Co jo, je? Jo, přemýšlel jsi někdy nad tím, že můžeš být jako idol malých dětí? Ne, mně to přijde hrozně debilní. Ne, já se omlouvám, ale jako já jsem teďka v lednu oslavil 27 let. A tyhle ty otázky mívám velmi pravidelně, jakože necítím se nějak jako výjimečný, že teďka je kolem mě prostě nějaká aura slávy, že mám jako hodně práce a tak. Já nemám ani jednu vysokou školu, já jsem tak dodělal maturitu. Já jako fakt ve svých 27 letech opravdu nemám nic, co bych předal ostatním, jako. Já prostě jsem rád, že vole žiju. Jako jsem neuvěřitelně rád za to, co teďka dělám.
ale rozhodně se necítím v pozici jako Einstein, vole, nebo Eisenhower, nebo jako, nebo Václav Havel, nebo spoustu jiných dalších jako inspirativních osobností, aby za mnou přišlo prostě 12-leté děcko a zeptalo se mě, jakým způsobem mám žít. Tak mu řeknu, zeptej se mamky, vole, protože já fakt nevím, jako. Já to mám nastavené takhle, jako. Já se necítím jako být nějakou inspirativní osobou. Já jsem sám hloupý, blbec, já spoustu věcí neznám, spoustu věcí se dozvím rád, spoustu věcí si zjišťuju, jako, a rozhodně se necítím být nějakou, nějakým lídrem, jako. Přesně. Prosím tě, jo, tohle to ještě musíme probrat. Já jsem hledal samozřejmě, četl jsem si rozhovory s tebou a tak v rámci té přípravy. Narazil jsem i na bulvární titulek, kde ty si řekl, Kozub mě hecoval, ať běhám nahý. No po intru, to je ta historka, co se stala. Ty jsi běhal nahý po intru? No po chodbách, kdo to nedělal? Nebo jako... Jsem jediný nebo co? Ne, spíš kdo to dělal, bych se zeptal jako to... Tak když tě kámoš vyhecuje k něčemu a řekne, že ti dá prostě 2 kilo, což je v té době jako... To jsou čtyři bramburky, kdybys našel prostě pirátský zlato, tak to prostě uděláš, jako ne. Jste se vsadili o 2 kila. No, když to byl hec. Ale já jsem to nedělal kvůli těm 200, já jsem to dělal prostě kvůli... Aby si vyhrál zase. Kvůli tomu hecu, no. A kolik to bylo pater? To bylo jenom jedno patro. Jenom jedno to byla patro chodba a prostě pokoje, kde bydleli jako studenti. A ty jsi měl proběhnout? No, já jsem proběhl nahej, měl jsem za sebou už taky prostě 5 roomů, nebo kolik to bylo. A pak, když jsem se chtěl vrátit, tak Štěpa zabouchl dveře a nechtěl otevřít. Tak to bylo jako blbý, protože jsem zjistil, že na druhém konci té kamery, teda té chodby je kamera. Takže to bylo jako blbý, ale nakonec se to zvládlo. Nikdo to potom nehlásil. Ne, on potom otevřel dveře, takže to nikdo nevšiml. Toho si nikdo nevšiml, že? Ne, myslím, ale jestli si toho někdo všiml, tak to neřešil. A když se to tomu jako pedagogovi tak líbilo, že to jakoby zamet pod stůl? Já nevím, co dělal pedagog. Já taky právě ne. Ale zvláštní, že si toho nikdo nevšiml, ale... Tak asi si toho všiml, no, tak já nevím, co dělal. A to jsi byl úplně nahej, bez trenek, bez čeho? No. Žádný polštář, nic. Ne, proč bych to dělal? Kolik ti bylo? Tak já nevím. 17, 16, 15. Nevím, kolik mi bylo. Dobře, dobře. Už si to nepamatuju tak úplně přesně. OK. Chci tady mluvit taky o tvojí partnerce. No. Protože vy jste spolu 2 roky, 3? Jsme spolu už 4 roky a 2 roky... Nebo skoro 3 roky jsme už ženatí, jakože jsem ženatý, že jsme spolu, že jsme se vzali. Ty jsi ženatý, ona je vdaná, jste spolu, jste svoji. No, no. Už tě poupravil, pojď, já jsem si taky tohle vždycky plet. Já nevím, se to taky plety strašně. Co a takové ty rodinné vztahy, jako, že... Nevím, kdo je můj taťka a mamka, to jsem si zpět, jako... jsem se jako nesplet nikdy. Teďka a mamka, jo, ale jako třeba, když pak se řekne, já nevím, teta, jako bratr mamky z tátové strany... To je... neřeším, to přijde jako moc drsná matika. A říkám, já jsem nikdy nebyl inspirací pro ostatní, takže na to kašlu. No, byl jsi inspirací minimálně třeba pro Patrika Hartla, že jo, protože... Kdo to je? Říkaj, Patrik Hart, to je spisovatel. No, to vím, kdo je. No. Takový, jako lehce, ještě bych řekl, známější než ty momentálně. No, no. Já jsem jeden z možná nejznámějších režisérů, taky divadelních a filmových. Ano. Studio 2. Ano. Píše si vlastní hry, píše knížky. No a proč ten... jsem pro něho inspirací? No, protože ten... takovej kokot z Ostravy. No tím, jak si proběhl nahý přes tu chodbu, protože on asi 3 roky zpátky se taky s někým sadil. A přes Václavák, si myslím, neviděli jste to video, proběhl nahatej. Ne, no. Disko přijde. Nevím, jak to vypadalo, když běžel, jestli to byl úplně disko příběh. Ale... A proč to ty neuděláš třeba přes Hradec Králové? Já si myslím, že by to tady obyvatele jako velice, velice by je to oslovilo. Uh-huh. Kde je přítelkyně od Vítka Martince? No, ta tady už není dávno. Ta tady už není. Jestli by Vítek mohl proběhnout jako přes Hradec Králové, přes náměstí. Jako na hej. Kdo proto je? Ne, no, ježiš,
To ti najede tolik followerů, že budeš normálně influencer, kamo. A to jsem si zasloužil čím, jako tohle. Nic, prostě. Jako, že jsem si vzpomněl na Patrika Harta. No, právě, jako, no. Že běžel na hýtek. Ne, jsem si nezasloužil, to je dárek ode mě, prostě. Kdo chce vidět Vítka Martince, v Hradci Králové nahýho, to probíhá na náměstí. Ty nejseš můj manažer. Tady spoustu lidí zvedlo ruku, no, takže jo, no, to chce vidět. Chápu, že pán mě tady chce vidět, no, ale... Dobře, tohle probereme potom, jo. Já na tohle nejsem možná úplně psychicky připravený, jako. A ty bys si to teďka zvládnul, kdyby ne, to... proč bych to dělal? Proč bys si to dělal? Chápeš, že? Hlavně, že bys do toho nacpal, no, to se mi líbí. Vracíme se k té partnerce, jo, k té manželce. Myslím si, že ona by s tím taky měla jako lehký problém, ne? S čím? No s tím, že by vyprávěl si, že si běhal na intru v 15. Samozřejmě, tak jako je, no, promiň, no, no. Ale jestli jsem to vyprávěl jako skoro ve všech talk show, ve kterých jsem byl, tak... Myslím si, že bylo velmi taktické a moudré, že bych jí to řekl jako první. Takže jsem jí to samozřejmě ano řekl. Zakroutila hlavu a byla v pohodě, ne? Řekla, a to cituji, lásko, ty jsi pičus. A pak jsme se vzali, takže... Asi to bylo v pohodě. Dáma je z Ostravy. Prosím? Dáma je Ostravačka. No je, no, ale... Ale mě právě říká, ty jsi spojenutím, jo? Jako jak jste řekl, ty jsi špičus, jo? Tak jsem si řekl, tak já vám musím se ostavit. No, jasně. Ano. Právě, no, je. A je úplně skvělá. No, jako, to asi jo, jo, ale... Jo, řekla, že je pič. To si pak s panem proberte na pivu potom, jo? To dáme. Jo, pojď. No takže tohle ona ti řekla, no, kde jste si teda poznali, prosím tě, úplně? My jsme se potkali, já jsem zrovna byl, ještě když jsem byl v angažmá v Míru, tak jsem hrál ještě v jednom divadle, který mu se říkalo Stará Aréna. A hrál jsem tam představení, které bylo venkovní. Hrálo se to jako venku, v takových jako, no prostě venku. A ona se přišla podívat na premiéru. A jelikož byla kamarádka uměleckého šéfa toho divadla a provozuje zájmově kabaret a burlesku v Ostravě, tak přišla do hospody, kde jsme slavili tu premiéru, ptala se ho, protože potřebovala na jeden kabaret, který chystala konferenciéra, a já jsem se nabídl. A na druhý den jsme si dali schůzku v hospodě a jelikož já jsem byl v té době takový jako... hodně na holky a hodně jsem je střídal, tak jsem si myslel, že ona bude taky jeden zářez na pažbě. Tak jsem se jí zeptal, jestli náhodou nechce, jako po té schůzce samozřejmě, jestli náhodou nechce, jako že bydlím v bytě, který je secesní, jestli by se náhodou nechtěla přijít podívat, ale to jsem nevěděl, že ona se živila architekturou, nebo že lépe řečeno studovala na architekturu. A řekla mi, ty vole, domy v secesním období se v Ostravě vyskytují asi dva. A ty v nich rozhodně nebydlíš, vole. A jela tramvají zpátky do Poruby. A já jsem si vzpomněl na onanické rekordy na intru, no, když jsem přišel zpátky domů. Ale potom jsme se nějak dali dokupy. Potom to nějak klaplo? Potom to nějak klaplo, no, protože jsme si uvědomili, že si navzájem chybíme a pak to bylo super. Výborně. O ruku si ji požádal? Při jaké příležitosti? O ruku jsem ji požádal asi po roce našeho chození nad bramborovou kaší s párkem. Si pamatuju, že byla čtená zkouška Chlapa na zabití, kterýho jsme premiérovali v divadle Mír. A jelikož moje role byla alternována a zrovna hrál, zrovna jako četl tu postavu můj kolega, tak jsem tak jako uvažoval, moc jsem se na to nesoustředil a řekl jsem si, tyjo, jako baví mě to s ní a chtěl bych s ní žít dál, tak já jí prostě požádám o ruku. A takže to byla prostě taková nespeciální událost, no. Vrátil jsem se zpátky domů, žena navařila a od té doby je teda hrachová kaše s párkem naše oblíbené jídlo. No.
Akorát jsme se potom nemohli pomilovat, protože plynatost a taková ty věci. Paráda. Hele, ten rozhovor bych chtěl zakončit jednou historkou, kterou oni podle mě neznají, já ji miluju. A je to o tom ostravském básníkovi, kterého si potkal na nějaké přehlídce asi básnické, který měl takový velmi specifický projev, už asi víš, koho myslím, ne? Jo, to bys chtěl zakončit, ne? Já miluju tuhle tu historku. A co za to? Ne, tak já jí řeknu. Proč tleská furt ten samý chlap tomu, jo? Já už mám pocit, že... Protože tě chce, to vidí. Prostě. On má největší radost z toho náměstí tady ze všech, jako. Ne, byla to... Ty si ho úplně navnadil. Tak já to řeknu a pak ti dám pokoj. Ne, povídej. Byla to... ono se to stalo, a to se nestalo mně, to se stalo mému kamarádovi. V Ostravě jsme měli jednu literární soutěž, kde účinkovali básníci této doby, jo, ostravští. A byl tam jeden můj kámoš, zrovna se to odehrávalo na střeše jednoho baráku, takže si tam prostě sedl, bylo tam postavený takový hledišťátko, kde se jako dívali ty lidi na ty interprety. A postavil se tam jeden týpek, který prostě si říká, že je básník a jmenuje se pan Motýl. A básnil zrovna, ta báseň se myslím jmenovala nějak jako Padlý nebo něco takového, ale to nebyla báseň, to byl prostě jenom seznam lidí, kteří zemřeli v bitvě o Stalingrad. A on má jako velmi specifický projev, ten pan Motýl, jako velmi specifický. A ještě bych měl říct, že se to setkání stalo někdy tak v 9 hodin večer. Jo? Bylo to v létě, pan Motýl nastoupil na scénu a začal číst. A vypadalo to asi takhle. Anton Vasilič, 1945. A takhle četl každý to jméno. Asi po 15 minutách se z protějšího baráku otevřelo okno a vylezla ženská s dětskem a řekla: ty tady pičo zveš na celou ulici, ale tady se někdo snaží ucpat děcko, demente. Načež zavřela to okno, 2 minuty absolutního ticha, a on potom začal přednášet dál, takže to děcko asi neuspala. A vznikla z toho nádherná historka. No, no po tomhle jsme nemohli ochudit. Robine, děkuju moc rád. Robin Ferro! Děkuju. Tak, přejdeme rovnou na toho našeho dnešního druhého hosta. Je to žena, asi není potřeba ji nějak jako víc uvádět. Herečka, dabérka, uvidíme, co ještě všechno. Taky pojďme ji zase prosím společně pořádně přivítat. Dámy a pánové, Ilona Svobodová! Dobrý večer, prosím. Dobrý večer, Ilonko. Dobrý večer. No to jsem říkala. Tím jsem chtěl začít, no, když už na to poukazujete. To je jakože, my bychom řekli, že je to hodně cool. Co, Robine? Co? Jo, to jsou botasky, ne? Ne. No, co to je? Nejsou. Nejsou. A co to je za značku? No, tak jak jste mluvili o té konzervatoři, tak já se musím trošku jako blížit těm studentům. Oni vždycky, když přijdou učit, tak nějaké skouknou a řeknou, jo, dneska paní profesor, to je dobrý. Vy učíte v Praze na konzervatoři. Já jsem toho šéfová. Tam. Herectví, tak, no, šéfová jste. Strašný. Fakt? Jakože musíte být jako zvláštní. Já mám pod sebou 50 profesorů. A ty jsou ještě zlobivější než ty studenti, takže to je jako hrozný. Jako šéfujte 50 hercům, zpěvákům, a který jsou v divadlech, tak je to hrozně komplikovaný. Komplikovaný, takže jste si koupila tyhle boty, aby to bylo aspoň... Abych jako... aspoň jako byla blíž těm studentům. Abych byla cool. Abych byla cool.
Lebo ty dobrý teda, to jako, to musím říct. Jako. No, slyšela jste do dnešního dne o divadle Mír, o Robinu Ferovi? No jasně. Vy už jste se poznali během nějaký, fakt, Robin neví. Vy už jste se poznali během nějaký práce? Ne. My jsme seděli tam v kuchyni, ale u vínka. U vínka, takže jste se seznámili teď. No jo, ale já o nich vím. Jako, víte o nich. No, jasně. A o panu profesorovi, jak o něm mluvil, tak to je můj dobrý kamarád, takže my s Ostravou kamarádíme, jako Praha kamarádí s Ostravou, my kamarádí s Brnem moc teda. Já nevím, co vy teda. Ne, to je jako s Brnem kamarádi, to může jenom debil. Ale... Já jsem právě založila, jak jsem tou šéfovou, tak jsem tam udělala na škole plno takových zásadních věcí, jakože jsem založila plno předmětů užitečných, jakože mají předmět, že si umějí přečíst smlouvu a spočítat daně. To je dobrý předmět. Pak jsem založila moderování, co vede Dáda Gondík, herectví v angličtině, což je hodně dobrý. A festival konzervatoří hereckých, no, takže víme, jak tady máte vedro. No a právě pan profesor Klemens, který vede Ostravskou konzervatoř, tak my jsme se s nima jako kamarádili a oni přijeli do Prahy na první festival a druhý den ráno volalo Brno. Vy jste založili nějaký festival? A jako... A Václav říkal, no, to byl takový zkušební nůžek. A vy jste nepozvali nás? A my, to my na tom pracujeme. Takže letos v červnu, protože jsem vymyslela, že to bude putovní festival, tak my jedeme do Ostravy a vždycky přibereme další konzervatoř, takže přibíráme Košice. Pak pojedeme do Košic a přibereme Polsko. A zase Brno. A zase nás ne. Tak jsme je pozvali teďka, aby se přijeli podívat. Jasně, a příští rok vezmete Ukrajinu a Brno zase necháte. Přijďte se zase podívat. Jamu tam je skvělá, ale tam konzervatoř nějak vázne. No a my jsme trošku free. V Brně je konzervatoř? No. Jo, to slyším poprvé. No a my jsme trošku právě. Free a oni jsou taky free, a takže to Brno se nám tam moc nehodí. Moc free není. Tak znáte to, jak se říká. Divadlo se dělá. Dobře. Špatně a v Brně. Jste tady z Brna někdo? No pokud jo, tak běžte domů. No, vy jste tam byla v té ulici dlouhou dobu s Pavlou Tomičovou. No. To je vlastně tady naše, ona není rodečka, ale už tady je strašně dlouho, takže my ji bereme jako svojí. Já vím, protože ona vždycky, když zaspala, tak volala, že zaspala, což mě hrozně vždycky nasralo, protože já jsem tam byla včas a ona zaspala, ale v Hradci. Ty vole. Což znamená a dvě hodiny počkejte. Jo, takhle já myslím, že budete mít veselý vzpomínky, tak průser to byl, jo? Teda s Tomičovou, jo? No, tak Pavla hodně jedla furt. A zaspávala teda, no. Hradci. Takže to bylo trošku jako... Tak já jdu do šatny spát, až přijede Pavla. No, ona má zpoždění, je na té dálnici, no, takže... To si vzpomínám, pardon, že do toho skáču, že se říká, že Pavla Tomicová nechodí pozdě, ona chodí jindy. Se už poučila, zlepšila. Já myslel, že to bude jako její oslava, když tady o tom začnu mluvit. Jako, že jako zaspomínáme na to, jak to bylo prýmový. No, ale já tady jsem poprvé v Hradci, protože my jsme sem jezdili ještě s divadlem v Dlouhý, když jsem tam byla v angažmá, tak vlastně jsme sem jezdili na ty festivaly, takže my jsem docela často jako ten Hradec navštěvujeme. Navštěvujete. No, ale takže vy jste tam spolu hráli v tom kadeřnictví. No. Že jo, takže jste spolu točili hodně, asi tím pádem proto vás tak štvalo, že jezdila pozdě. Jako. No tak ale když přijedete ze zájezdu, jako já včera z Ústí nad Orlicí, to už jsem tady mohla zůstat. Když mohla, to je kousek. A já jsem měla ráno dubbing, takže jsem nemohla. Ale tak už teda, jako člověk si řekne, tak co, že jo. No. Pavla v pohodě, ne. Překročíme to. Tady, já u ní ještě chvilku zůstanu, protože ona mi vyprávěla právě taky, když jsem s ní se bavil, a zejména o ulici, no. Tak jak to běží pětkrát týdně opravdu jako v té televizi, tak jí se dělo, že fakt jako už lidi měli víc jako tu postavu.
Jako u jakého jiného seriálu? Děje si to i vám? Jako, já jsem toho v životě tolik natočila a nadhovala. Zaprvé si všichni teda zvláštní, že si hodně lidí pamatuje hlas. Že třeba v noci, když jedete ze zájezdu, tak vejdete na pumpu, že jo, potřebujete pivo a párek v rohlíku. To je prostě tradice. A že něco halekám a tam ta paní od pokladny, jo, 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 je dobrý den, Michelle Pfeiffer. Takže oni lidi asi jak jsou tam. A Demi Moore. A jak jsou jako zaneprázdnění a běží tam ty televize, tak je zvláštní, že ty lidi si jako víc pamatujou hlasy. To je hustý. A pak teda jako bohužel si všichni pamatujou tu ulici, no, což je mi teda jako líto, protože toho člověk udělal toho tolik v životě a hrajou tolika divadlech a všichni jako znají ulici, no. No mě by bylo hlavně líto, že jako vás neznají jako Ilonu Svobodovou, ale jako Jitku Farskou, ne? To taky no ne, jako... to oni mě znají jako Ilonu, ale prostě nějaký pán teďka v metru třeba říkal, tak víte to, tam sedějí všichni, čtou si, nebo čumějí v mobilu, jo. A nějaký pán nastoupí a proti mě seděl a furt usilovně přemýšlel, odkud mě znal. A pak se někde odhodlal a řekl, my jsme pracovali v projektovém ústavu. A já, no já určitě teda ne. Počila a on si se nedal odbejt. A no ne, když jste měla to prkno rýsovací vedle mě, a já, no tak já si sotva. Ať ty lidi všichni všechno zacvakli, protože bude zábava, že jo? A to metro zastavilo mezi Malostranskou a Staroměstskou a stálo v tom tunelu, takže se nemohla vystoupit a pán byl neodbitnej. A pak nějaká paní řekla, ne, prosím vás, nechte jí, my tí znáte z televize. Jo, z televize, no tak počkejte, a to metro furt stálo. No, jako, jo, většinou ty lidi mi neříkají nic hnusného, vlastně já si hraju kladný role. No právě, jako, no právě. Asi, no, tak asi jsou na mě většinou hodný, ale pamatuju si, že když tam před x lety, když tam Ondra Pavelka mě furt podváděl a byl nevěrný manžel, takže třeba mu nechtěli na chalupě vůbec nic prodat. Přijel a normálně tam jezdí tolik let a ta paní, jako já to fakt nechápu, 21. století a ty lidi jako nevědí, že to je jenom role, že to jenom někdo napsal a že to jenom hrajete. A oni prostě také zatáhli tu role, a říká, ne, vy ji podvádíte, takže si to běžte koupit do Karlových Varů. Pán Přeboni nechtěl pustit na parkoviště, protože říkal, tak když ten každý chlap nějak občas ujede, že jo, tak odpusťte tomu Pavelkovi a já. Prosím vás, můžete zvednout tu závoru, aby zajela na parkoviště. Já vám zvednu tu závoru, až mi slíbíte, že mu odpustí. A jaká paní v metru mi říkala, no vidíte, jak chodíte hezky oblíkaná, proč to nechodíte tak v televizi? To není tak jednoduchý, fakt. Tohle ona měla právě, ona mi to vyprávě, ona se jmenovala Simona Pavlicová, což je Tomičová Pavlicová, no právě, že mi to vyprávěla, že vždycky na pumpě někdo přišel a říkala, o paní Pavlicová, vy jste výborná. Ona říkala, to, já jsem Pavla. Ona říkala, ale prosím vás, Simonko. A je to komplikovaný, no. Je to komplikovaný a vím, že... Rozumím tomu. A moje děti to strašně od malička nesnášely, takže když jsme někam letěli, tak se mě vždycky zřekli na tom letišti, tak se užijí ty svoje diváky. Já říkám, hele, a co mám dělat? Oni si chtějí vyfotit ve 3 ráno. A oni mě pomluví tak jako tak, že jo, takže ono to je jedno. A oni to hrozně nesnášeli. A zase pán z Brna, takže opět nějaký pán z Brna. Tak ležím polonahá na pláži na Žersku a on přijde, může se s váma vyfotit. A mi vadí, že jsem, ale já jsem nahá, ne? Mně to nevadí teda, ale mně to vadí. Já jsem z Brna, říkám, no to vidím. Mně to nevadí. Ano. Můžu, pardon, já se omlouvám, ale můžu, já jsem toho přece jenom vypil docela dost, můžu se odskočit. Na toaletu. A na toaletu. Jsi první host v historii, ale klidně, Robin. Můžu fakt. A víš, kde jsou záchody? Ne, právě. Aha. Ale doprava, tam jako tou kanceláří. Jo, super, tak tam, oni ti ukážou. Já přijdu hned, pardon, promiň. Tam budeme dělat jako, že nevidíme, že sorry, to je port, za to můžeš ty. Budeme dělat jako, že tady Robin je, teda kamera teďka je stejně na vás, takže Robin je teď buď chvilku sticha. Právě vtipy, no. Tak, dáme zase jako pozornost, tak, paní Svobodový. Paní Svobodový. Vážnýho to máme tě. Vážnýho, ale jak jste mluvila o tom, že vás nechtěli pustit na parkoviště, tak tohle mě se stalo, jako tady v Hradci,
přijel Ondřej Vetchý. Jako host. No. Váš spolužák? No. Taky z konzervatoře. No samozřejmě, ale on je z Jihlavy. To vím. Jak to s tím souvisí? Nebo co? No, protože on... Já jsem měla... jsem byla taková třída. Jsem teda teďka trochu vážno, jo. Jako my jsme nesměli studovat hodně, protože byli komouši, že jo. Já jsem nesměla vůbec na žádnou školu, protože jsem měla špatný kádrový profil. Ano. Můj dědeček byl kapitalista. A můj tatínek byl voják a odsoudil vstup vojsk ruských, takže já jsem mohla maximálně mít nádobí v Poldovce, já jsem skladná. Ale statečně jsem dělala 4x zkoušky na někam na Gimpl, nikdy mě nevzali a pak přišla charta, takže jsem vděčná chartě, že jsem se ten rok dostala na konzervatoř v roce 77. A všichni v tom ročníku, to byl výjimečný ročník, protože všichni jsme se tam dostali i napříč těma odděleníma housle, Dáša Pecková zpěv, Ivan Ženatý, housle, Svárovský, všechno, to byl luxusní ročník, protože jsme měli všichni nějaký divný rodiče a ten rok jsme se všichni dostali. A Vetchý, já jsem měla v ročníku Honzu Čenskýho, Lukáše Vaculíka, Ondru, svého prvního manžela, Dostu Bubníka, Pavla Kříže, Davida Matáska, a, takže elitní ročník a Ondra strašně těžce nes, že všichni točíme a on ne. A my jsme mu vždycky říkali, že jsi z Jihlavy, tak to živu. A on to těžce nes hrozně, že vždycky chtěl být strašně slavný. A všichni, a my jsme už hráli v Žižkovském divadle, už jsme byli hrozně takový jako rozjetý. A tam vždycky čekali, podle toho, co se točilo, tak čekali ty faninky na Marka Ebena, na Honzu Čenskýho, na Lukáše Vaculíka se Sagvanem, na básníky a na toho Ondru furt nikdo nečekal. A já jsem měla v prváku, já jsem tam šla pozdě, takže jsem měla v prváku už 18. narozeniny a odjeli jsme slavit do Kladna, já jsem z Kladna, a jsme jako obrovský byt, protože komouši na nás zapomněli a dědeček byl ředitel Poldiny Hutě, takže tam se jezdil na kole v tom bytě. A Vetchý furt se do nás navážel a furt prudil, protože byl z Jihlavy. A kluci mu dávali v kuchyni pupendo. Pánuji! A my se teďka scházíme, jako už jsme přestali být na sebe žárliví a podobně, takže se scházíme. Dobrý den. Ondra pořád si před náma potřebuje něco dokazovat, je to hrozně komický, jo. To hrozně přijde vtipný, protože tam sedí ten Vaculík, Čenský, Matásek a podobně. A on vždycky přijde stejně oblečený jako jeho pes a furt makruje. Ondro, žež tebe to neopustilo, no z Jihlavy, prosím vás, dejte mu, jaký máte víno? Teď vínu nerozumíš, dejte mu pivo, prosím. Ondra Vetchý, já ho mám ráda, ale je z Jihlavy. Ne. Vy jste to vzala tak před těma 40 lety, jak to bylo na začátku, taky jsme byli o 40 let zpátky, ten Vetchý už je velmi známý. A jeden toho dosáhnul toho, ano, i když je z Jihlavy, se mu to podařilo. A je z Jihlavy. Ano, je z Jihlavy. No ale on, my jsme stáli tady u kulturáku, u té závody spolu v autě a on mi říkal, jako jak se tam dostaneme? Já jsem říkal, no, stáhněte okýnko, zazvoňte a on vás tam pustí jako normálně vrátnej. A stáhnul okýnko a tam se ozvalo, prosím. A on řekl, dobrý den, tady Ondřej Vetchý, mohli bychom je dovnitř? A on se tak jako na chvilku tak odmlčel a pak řekl, vás neznám. Ale jeďte. Ondřej Vetchý, jak... Teď se mu zamlžili ty brejle. Oranžový. On má nějakou poruchu očí, že jo? To nenoste, není to jako prďárna, není to jako vaše boty, jako cool, ne? To má nějaký zdravotní... Necháme to bejt dál. Chápu, je z Jihlavy. Jihlava rovná se malé Brno. Jako fakt? Nevadí, nepochopil jsem, nevadí. To. V mé hlavě to bylo vtipnější, dobře. Lahev. Jenom to. Co, nevadí. Všechno v pořádku? Teď se kvůli Vetchýmu se rozbláznili trošku. No ale vy jste manželka, nebo bývalá manželka Petra Skoumala, vy jste tady mluvila o vašem prvním manželovi, kterým byl herec a dabér, že jo? A tím druhým byl Petr Skoumal, hudební skladatel, textář, pokud by někdo nevěděl, autor spousty krásných, známých písniček. Mě překvapilo třeba, že to byl Maxi Pesvík, nebo Králíci z klobouku. Patamát. A nebo třeba... To myslím, že dělám podle sebe.
Pan Jiránek, když u nás byli, tak to bylo prostě... No. Nějaká osobní zkušenost tam? No, já jsem, to bylo hrozně hezký, tak my jsme s Petrem byli spolu 25 let a já jsem díky němu potkala a poznala že úžasný lidi, ale začalo to už na té svatbě, kde teda si naším svědkem byl jedním byl Leoš Suchařípa a druhým Pavel Šrut, básník, a oni se spletli, teda nespletli si aspoň den, spletli si hodinu jenom, jo. Takže tam seděli už v tom Rozpotském zámečku ráno, ta svatba byla až někdy kolem poledne, protože my jsme spolu s Petrem žili a vlastně všichni ty kamarádi, včetně pana prezidenta Havla a všech těch poradců říkají, hele, tak už jste spolu tak dlouho, tak se snad vezmete, ne? A já se nechci vdávat, tak oni nám zařídili svatbu v Roztokách a povolali tam tyhle ty dva pány. A Leoš Suchařípa, jak jistě znáte, jeho tak si splet tu hodinu, takže už měl v sobě asi 10 vodek. A stál za náma a teďka dlouze nám to tam vykládali, jestli se berem, a ten Leoš vždycky mezi námi jak propadnul a řekl, už ne to mám podepsat! Stůj ještě, zrychlete to, stůj, tak to vemte ještě rychlejš. Takže z těch asi 20 minut, protože on propadával furt, takže z toho byly asi 3 minuty, řekli jsme, že se berem. A pak se jelo k nám domů, do domu, kde Leoš si usmyslel, a mimo to je to... Prostě Leoš byl geniální překladatel Čechova a všech jako Rusů, protože to já podle něj ještě pořád učím, protože to prostě nikdo lepší nepřekládal ty Rusy. A Leoš měl ty vodky a usmyslel se, že naučí našeho kokršpaněla pít vodku, protože každý dobrý pes musí jednou ochutnat vodku. Takže seděl s ním někde dole na zemi s Emilem, Emil se jmenoval. Já jsem o něm napsala povídku o Emilovi, protože to byl nejkrásnější, nejúžasnější pes kokr španěl. A Leoš mu dával pít tu vodku. A nevím, kolik toho do něj teda dostal, jo. Ale Emil pak seděli tam vedle sebe, takhle hlavy měli u sebe. A Emil jenom chytal závěs. Zřejmě asi... jako skočkovatěl, nebo se z něho stala kočka? No po tým vodce asi. No takže dobře. To byla naše svatba a pak bylo velmi významných 25 let. No ne, já jsem taky někde slyšel, že jste často zpívala v jeho písničkách. Jako často ne. No tak občas. Já jsem teda taky vystudovala konzervatoř. No to už jste jako, řekla, to vím. Jako tady je hudebně dramatický oddělení, ale musím říct, že dnešní studenti zpívají úplně excelentně. No. Já jsem zpívala, ale Petr měl absolutní sluch, takže to bylo vždycky katastrofa. A po představení, když jsem přišla, tak on, pojď mi tam naspívat nějaký druhý hlas do Včelích medvídku. A já jsem věděla, že se budeme rozvádět. My jsme se v životě nehádali jenom kvůli zpěvu, jo, protože já to prostě nesnáším, když mám zpívat. A on měl absolutní sluch, takže vždycky, a nemůžeš mi dát noty, můžeš mi napsat noty? Noty? Potřebuješ noty? Máš sluchátka, tak to tam slyšíš, ne? A já, no a já bych potřebovala ty noty. A on, ne, prosím tě, pojď jeden. Stop, seš o čtvrt tón výš. A já, čtvrt tón? No, tak ještě jednou pojď, tak. Melodie. Stop, seš o čtvrt tón níž. A já čtvrt tón neslyším. A, takže ještě jednou, takže jsem to zkusila desetkrát, pak jsem práskala dveřma, odešla. On říkal, no dobrý, já si to dojedu těma šavlem. S tím zpěvem bych to nepřiháněla. No, zpívám tam na těch deskách. No, zpíváte tam. Šavlema si to tam dohnat, to bychom nikdo nepoznali čtvrt tón, ale myslím si, že kromě něho to nikdo nepozná. No a pak dědečkové mě vychovávali k lásce k Francii a francouzštině, takže mám francouzštinu. No. A v 50. jsem si sebrala batoh a odjela jsem tam do školy, což je můj největší životní úspěch. Protože jsem jela do školy, stařena normálně. A ráno vždycky přišly ty děti, 6 kluků jsem tam měla, 6 puberťáků ve třídě a vždycky přišli a řekli, matko, máš úkol? A já, počkejte, já jsem si nejela přece, abych jako puberťákům psala úkoly. Takže byla jsem v Rouenu v Normandii, bydla jsem v rodině, protože mě moje děti řekly, musíš bydlet v rodině, jako my, jenomže oni tam jezdili v 16 a ve 20, že jo, to já v 50. Musíš bydlet v rodině, tam se nejvíc naučíš. Tak jsem měla příšernou, mamera byla úplně kráva, nebo měla 5 sestřenic
a 7 koček. A furt jsme jedli šu. Šu je zelí, kdybyste nevěděli. Šu. A šu je zelí na všechny možný způsoby. Šukrut je v Alsasku na zelím sedí uzený nebo nějaká klobása. Ale šukrut ve Francii, tady v Normandii, sedí na tom zelí sedí ryba. No, ale a ona furt vařila zelí, takže to já už jsem to pak nemohla vydržet tam. Ani ve škole, ani u ní, tak jsem prostě se sebrala. A došla jsem na studijní oddělení a řekla jsem, že chci změnit rodinu i kurz. A oni mi řekli, no tak si napiš stížnost a žádost. A já si říkala, já to neumím ani česky, natož pak francouzsky. No to se tady tak dělá, musíš si napsat stížnost a žádost. Takže jsem odešla z té školy a nechtěla jsem být trapná, tak jsem tam zůstala, našla jsem si nějaký pidi penzionek, bydla jsem někde na vesnici a nejvíc jsem se naučila prostě na ulici a hospodě, no, tam vždycky někdo, proč brečíte? Já jsem se ztratila. A proč, odkud jste? Z Prahy. A proč jste tady, proč nejste u moře? Já se jedu učit francouzsky. A proč? Protože vás mám ráda. Jo, to je dobrý, tak další lahev. Proti Francouzům všichni na ně nadávají ani slovo, protože oni, když člověk promluví aspoň trošku, tak mě to nevadilo, že mě pak učili. U Petra jsem byla naštvaná, ale oni mě třeba učili správně vyslovat, protože tam se všechno počítá. Všechno je jinak v té Francii, že jo? Že jo? Normální lidi říkají na to, oni mají o tam. Normální lidi říkají ajc, oni mají sida, protože všechno musí mít jinak, takže všechno mají jako jinak. Normální počítají 10, 20, 30, oni počítají 97 je 4x 20 a 10 a 7. Takže nejen francouzsky, ale ještě matematiku. Já to právě vím. Seš. Proto je Italové nemají rádi. Italové počítají právě normálně. A já vůbec nevím, jak to tak zůstalo v té Francii. No, protože tam to je z nějaké, od Keltů právě podle nějakého starého systému, že oni totiž počítají podle toho, že prostě lidi měli jako 10, že mají 20 prstů, jako 10 prstů jako na rukou a 20 prstů na nohách. A podle toho nějak jako se odvodilo to keltské počítání a oni to mají do dneška. Ale proč je 97 4x 20? Já nevím. Proč? Přijde mi to složitější. A každý slovo tam je ještě výjimka. Prostě ty jsou buď rád. Kretenský francouzi. Prostě. Ale nejsou kretenský. Ale jsou. Ale nejsou kretenský. Ale můj taťka mi říkal, že jsou. Italové a Francouzi se do teďka hádají, kdo z nich má Mont Blanc. Jestli to jsou Italové nebo Francouzi. No, ne, právě Italové. Ne, tak Francouzi se hádají s Angličanama, protože to prostě je hrozný, že jo? Ale já na ně nemůžu stěžovat. A právě třeba v tom Rouenu, když jsem byla, tak jsem šla koupit paštiku. No, takže já slušně. Alors, bonjour. Je voudrais 200 něčeho a ona udělala ta prodavačka. To zkusím, já že voudrais 200. A tam nějaký pán v té frontě říkal, ne, nic to nedělejte, odkud jste z Prahy, no jasně. Tak správně vyslovte tadyhle la pan, tak otevři, dej nám víno. A říká, já už celá ruda, říkám si, no dobrý, já tady zdržuju, já už půjdu. A říká, celá ta fronta v tom řeznictví, přitom miluju ty jejich řeznictví a ty paštikárny. A tak to stála celá ta fronta, všichni už měli tu skleničku a všichni se mě jali. To ví kaliči. Ale já jenom ráda, ani fakt, já jsem se nikdy neporazila. Něco podobného, co tenkrát Robin se Štěpánem zažívali na tom intru. No to jako si myslím, že ani zdaleka. Zažívat to na intru ve Francii, to by byla ještě jiná káva trošku. A hlavně proto, ty než by si spočítal, kolik chceš piv, tak by si to tam vychlastal všechno. Já právě, když jsem tam přijela, jsem tam naštěstí jela autem, ale byla jsem tam sama opuštěná. Psala jsem si poprvé v životě deníček. Bylo smutno. A řekla jsem si, že neodjedu, že to vydržím. Tak jsem tam byla 3 měsíce a vydržela jsem to, vrátila jsem se docela, jsem mluvila. Už jsem to všechno zapomněla. Ale vím, že jsem přijela k tomu Rouenu a navigace přestala fungovat, tak jsem si vytáhla mapu. Dala jsem si na to auto a beznadějně jsem čuměla do té mapy toho Rouenu, který je poměrně velký. A zastavili nějaký dvě auta a říkali,
proč pláčete? Mluvíte francouzsky? A on byl, já jsem se ztratila. A kam jedete? Já tady bydlím někde a jedu do školy sem. A kde bydlíte? Měla jsem to na papírku. A oni, tak pojďte, dáme si nejdřív víno. Já jsem autem. Všichni jsme autem. A protože jsem promluvila, tak mě dovedli celým Ruánem až k té čarodějnici, u které jsem mydlela. No, u čarodějnice už jste sotva stála, ne? Co? Čarodějnici už jste ani neviděla, si myslím, ne? Tam, jako, to bylo tak dlouhý a tolik vín, že... No, já proto neřídím, protože jako i v Itálii je tolerance. Minimálně jedna sklenička vína nebo piva. No. Můžete si dát... Tady ne? Nesmíte nic udělat teda, nesmíte tam. No to ne, ale můžete takže, chlastat. Jako. To můžete, ale když jsem tam byla někde na slavnosti muškátu, tak tam, já jsem měla za nějakým chlapem, který teda přede mnou řídil a protože byl, měl hladinku, tak jel, to si pamatujte, jenom po té bílé prostřední části. Protože jinou to, že milujete Francii a nemáte ráda Itálii, už víme. Mám ráda. Máte, jo? No, tak jenom Robin nemá rád Francii. Tak ano. Já to mám... Já mám ráda jakékoliv cestování, hlavně když člověk vypadne. Tak, právě. Výborně. Zůstal bych u toho dabingu, protože vy jste skvělá daberka. Už jsme tady o tom mluvili, Michelle Pfeiffer, Demi Moore, ale třeba i Sharon Stone, že jo? A my s ní se potkat v jednom filmu, no. Jakože tento film dabovala Ilona Svobodová a Ilona Svobodová. No, ale jenom se potkali, no. Potkali se jednou? No. Fakt se to stalo? A to jí musel dabovat asi někdo jiný, ne? A já jsem si vybrala, tak já mám nejradši tu Michelle, ta je taková jako z nich nejlepší herečka, ale... A koho jste pustila? Demi jste pustila? Sharon, no. A vy jste dělala i Základní instinkt. Já jsem dostala výborný šéf. Volal mi, nějaký člověk mi volal, že manažer nějakého majitele hotelu ve Špindlerově Mlíně, nějakého bohatého, a že mám údajně sexy hlas a že chce, abych mu namluvila záznamník a víta. Vítí. A já jsem říkala, no tak to asi ne, že? Vítí. A tak volala si za 3 dny znovu a říkala, ne, můžete si říct za každý patro, kolik budete chtít? A já nevolím. No, pan majitel má jenom takový požadavek, jako víte, jako první patro, že řeknete dobrý den, první patro. A to, jak to bude postupovat do toho baru, tak byste v tom posledním patře řekla dobrý den, 6. patro. Jakože vyvrcholení. Vondráček mluví stanice v Praze, tak já jsem mohla mluvit výtah. Jediný, co mě zajímá, kde to je, ten výtah, prosím. Už to není. Já jsem to nemluvila. Nakonec jste to nevzala. Ne, nebudu mluvit výtah. A to je jako empatický výtah, rozumíte? Jo. Jako měl i pocity a vyvrcholil. Vyvrcholil v 6. patře. Ne, chápu, tohle je jako neúctivý z Michelle Pfeiffer do výtahu. Jako je to takový dost velký skok dolů. Ale třeba já jako si pamatuju vás poprvé snad v souboji Titánů. Jo. To bylo úplně poprvé, ne? Kde jste, nebo ne? Ne, tak vy jste oba strašně mladý, ježišmarja, tak já jsem ještě dabovala třeba, když se tam to dělalo po větách a dávali se tam takový papírky, takový do projektoru, který se promítal ten film takhle na to. A Ifigenie jsem asi první dělala, no. A pak se šíleně moc let vysílalo Melrose Place. Je právě tolik, kolik je. A co jsem vyrůstal? Já jenom, že Fero vyvrcholil právě. Ne, tak já jsem skoro 90-kový dítě. Takže nejdřív pohádky a to právě. Amanda, no. No, Amanda, byli jsme někde na Šumavě, kde jsme měli chalupu a vytělezli někam, Filip vlez někam na ten skokanský můstek a já jsem na něj řvala, ať nespadne a tam přijeli nějaký cyklisti a říkali, je máme, tady je Amanda. Jaká radost, to jsem ještě neviděl. Tak to je prostě moje dětství. Přemýšlel jsem, čím to jako zakončíme, jo. A tohle je taková perla, taková věc, kterou tady snad nikdo z mých hostů, jako, tím se nikdo z mých hostů jako pochlubit jako nemůže. To jsem na vás vyštrachal, Ilono, že
co pak to bude? No, vás prý bavil, ne bavil, balil jeden takový jako muž, který byl ještě do nedávna prezidentem. Ano. To... ne! To se necůte, to je jako... U Honzy dětka jsem to říkala. U Honzy dětka si to říkala, tak děkuju, že jste tady zmínila jinou talk show v této talk show. Mně vůbec nevadí konkurence, ale no, tak ještě chcete říct třeba Krauze nebo ještě. Ale říkala jste to u Honzy dětka, ano, tak tam jsem to slyšel. A to je jako pravda, nebo to je... No tak jako budu říkat nějakou lež. Já si říkám všechno, co je pravda. Fakt? No dobře, ale to bylo starší ročníky, si budou pamatovat, když byla vůbec revoluce. Tak já jsem taková... My taky pamatujeme. Ale houby. A Zemana taky... Myslíte, že my... No Zemana pamatujete. Na to, kolik ti je, ty vole, že si pamatuješ revoluci? No tak, sametovou. No tak z dějepisu si ji pamatuju. Ty vole! Tam to paní učitelka vyprávěla tak živě, že jako já měl pocit, jak když jsem s nima na Václaváku. Takže po revoluci vlastně ty první dny jsme jezdili po republice a rozsévali ty informace. A my jsme jezdili s nějakýma politikama, tak jsme každý někoho obdrželi. A já jsem teda obdržela pana Zemana. Ale tenkrát, přátelé, on byl hrozně tenkrát vtipnej. A musím říct, že na těch náměstích vystupoval hrozně jako dobře a plno lidí vlastně i přitáhnul. Já si pamatuju, naposled jsme se vraceli od někud z Čáslavy. Už to bylo před těma prvníma volbama OF, že jo, 90. A on byl tenkrát opět tam objímal tu Becherovku. A byl uražený, že mu Havel nabídnul jenom jako nějakého podřadního ministra. Protože chtěl strašně soupeřit od toho ministra financí. A jak tam seděl na tom předním sedadle, tak si pamatuju, jak řekl, budeš koukat, jakou já vybuduju opozici. Což se mu teda pak podařilo, ale vlastně to vzniklo z toho uraženého ega. To je strašný. A pak toho, jako, že vlastně se vždycky cítil být něčím víc. No. A pak byl večírek OF, no, takže tam mám velmi nepříjemné vzpomínky na to, na pana prezidenta. Prosím vás, to teďka jako docela jedem. Jsem mohla objímat ty stromy, že jo? A třeba jsem ho mohla... Na Vysočině jste mohla v lodičce jezdit. Třeba jsem mohla tu republiku nějak otočit dřív líp, že jo? Kdybych si ho bývala vzala. Že by ho třeba mohla otrávit nebo něco. nebo byste mu řekla, Miloši, nedělej píčoviny. No, takže no, neumím si vás tam představit, ale na tom hradě, jako po no, jeho jasný. Boku, ale... byste ho vozila do toho... No to bych viděla, ale tenkrát to jako fungovalo a vlastně plno lidí i jako asi přitáhnul a on měl takový kdysi, to, co teďka už bylo jenom zlý, tak on měl obrovský smysl pro humor a vlastně hrozně hezky tam vyprávěl na těch náměstích. No. No. A měl výbornou historku, on tady nosil vzadu. Jak nosili vexláci takový ten hřebínek s tou panou, tak měl takhle v té zadní kapse. A vždycky, když jsme lezli po těch schodech na ty náměstí, na ty tribuny, tak on vždycky se česal ty vlny a řekl vždycky, Ilon, nejsem rozčepířen. Ilona Svobodová!